Oficiálně v sobotu 17. prosince začnou letošní vánoční trhy v Litoměřicích, které za podpory města pořádá společnost Zahrada Čech. U stánků ovšem bylo rušno už v pátek, když zde děti z mateřských školek a dětských organizací zdobily své stromečky, aby se jako každoročně zúčastnili soutěže o nejhezčí vánoční stromek. Vánoční trhy potrvají do 23. prosince, končit budeme v 18 hodin. Ta otevírací doba je pro každý den shodná, to znamená od 10 do 18 hodin. Kulturní program je připraven každý den, pochopitelně o adventním víkendu to bude trošičku bohatší a pak na závěr připravujeme takový bohatší program, ale těšit se můžete každý den alespoň na pohádku pro děti, která bude vždy startovat v 16 hodin. Po celou dobu konání vánočních trhů tu budou živá zvířátka. Postavili jsme pro ně nový přístřešek, který je sestaven podle parametrů hygienické stanice. A zároveň tu bude v neděli živý betlém a potom ve spolupráci s Adelčinými zvířátky to bude v průběhu trhů občas nějaké povídání o zvířátkách a jakoby bohatší nabídka těch zvířátek. Kromě zvířátek, pohádek, koled, atrakcí a vánočního sortimentu ovšem organizátoři pro letošní vánoční trhy připravili i jednu novinku. Pro letošní rok jsme si připravili takový nový projekt, který jsme nazvali Vánoční tabule. Je to akce připravená pro žáky základních škol prvního stupně. Ti měli za úkol nakreslit svoje nejtajnější vánoční přání anebo potom obrázek s vánoční tématikou. A my je jakoby v rámci vánočních trhů ty obrázky představíme v rámci vánoční výstavy a budou na takových speciálně nově vytvořených tabulích.